Wow, to je hodně žvíkaček, páni. My prostě milujeme Huba Buba. To je dobrota. Jehodová žvíka je moje oblíbená. Jsi ready, Wendy? Uvidíme, či bublina bude větší. Wow, čeká nás výzva, páni. Jen se podívej na moji obrovskou žvíkačku. Ale ne, já mám pálivou Huba Bubu. Ale ne, kolik je na ní paprik? Chudáčku, je mi tě tak líto. Chceš, abych začala jako první? Konec konců jsem dostala žíkačku, která bude vynikající. Mám na ní želé oči, to je něco. Tyjo, to je sladěvčký. Tyjo, ty máš takový štěstí. To jo, mám radost. I když jsem se bavil, netrvalo to dlouho. Protože teďka musím ochutnat svoji pálovou žvíkačku. I když víte, docela to jde, ani mi to nepálí. Ale ne, začalo to tak náhle, že jsem se ani nestihla zpamatovat. Mami, myslím, že umřu. Musím něco vymyslet. O, akvárko se studenou vodou. To je pro mě to pravé. Už to je lepší. Ale asi jsem spolkl rybu. Fuj, teď je volná. A já jsem v pohodě. Hurá. Já nemůžu, Quentine. To je tak vtipný. Hej, to není vtipný. Ale když se chceš smát, tak ti teďka ukážu takový vtip, že z toho zblázníš. Všechno, co potřebuju, je moje žvíkačka. No, a teď tam přidáme oheň. Hotovo. A teď ví, a počkat, až to otevře. To bylo tak vtipný. Teď se navzdě já. Ale ne, Quentine, co jsi to udělal? Rozpustila se mi celá žvíkačka. Zbyly mi jen želé oči. Ty, já jsem tak naštvaná. Doufám, že nestratili chuť. No, ochutnám to. Všechno je v pořádku. A tak ta žvíkačka je taky vynikající. Mňam. A teď uvidíme, jakou bublinku se můžu nafouknout. Wow, ty jo, Wendy. Fuj, teď jsem celý lepkavý. Aha, byla to zábava. To teda jo. Wow, mám čokoládovou žvíkačku. To je prostě super mega štěstí. A já mám skvělou žvíkačku. Kdo začne jako první? Jo, kdo? Já, tak jo. Wow, jen se na to podívejte, to je krása. Moje žvíkačka má všechny barvy duhy. A chutná prostě výtečně a je to krásná. Jsem naprosto nadšená. A mám druhou bublinku, paráda. Tohle je jahodová. Tohle borůvková. A dokonce je to pomarančová žvíkačka. Mňam. A z těch žvíkaček můžu udělat skutečné umělecké dílo. Tohle sem. A tohle sem. Teď červená, modrá. Jen se na to podívejte, to je krásný jednorožec. Že jo, miláčku? Quentine, podívej. Ty jo, ty jsi tak šikovná, to je fakt cool. Pro začátečníka. Hej. No a teď já. Čokoládu prostě miluju. A zvlášť mléčnou. A je skvělý, že celá moje žvíkačka je právě z ní. A teď se podívejte na tuhle bublinu. Wow, to je teda něco. Mňam, mňam, mňam. Mohl bych jíst do konce života. Ale radši udělat překvapko pro Wendy. A slepý medvídka. Tadám, ten je tak hustej. Koukej, kámo. Jedna hlava a to je všechno? Můj jednorožec má všechny barvy duhy, koukej. To je skutečné umělecké dílo. To teda určitě, můj medvěd je lepší. To teda ne. Já mu teďka ukážu. Ne, stůj, co děláš? Tohle si zaslouží. To teda ne, nech toho. Oj, oj, oj. Mami! Quentine, co se děje? A ne, já se bojím. Utíkejme pryč. Neboj se, já jsem tě zachránil. O, a tenhle jednorožec se mi taky moc líbí. No co, Quentine, jsi ready? Jedna, dva, tři, otevíráme. Wow, moje žvíka je super dlouhá. A tvoje? A já jsem dostala žvíkačku s marshmallows. Ty, ty jsou tak skvělý. A moc dobrý. Tahle žvíkačka je totální pecka. A taky dělá skvělé bublinky. Koukejte.
Wow! A teď je prásknu. Hotová! Jo, to bylo skvělý. Líbilo se ti to? Taky mluv marshmallows. To je úžasné, Wendy. Ale nemůžu se dočkat, až ochutnám svoji žvíkačku. Ty, ona je asi posypaná kakaem. To je hustý. Oh, a mám skvělý nápad, tak si udělat skvělý drink. Koukej, Wendy. Stačí napouhnout bublinu. A prásknout jí nad sklenicí mléka. To bude něco. Tyjo, to byla rána. Jo, povedlo se. Teď už jen stačí rozmíchat kakao. A může pít. Mňam, to je báječný nápoj. Úžasný. Páni, můžu ochutnat to kakao? Jasně, Wendy, dej si. Akorát teď nafouknu svou bublinu a přidáme tam marshmallows. Wow, to bude něco. To byl skvělý nápad, Wendy. Udělali jsme to nejchutnější kakao na světě. Jo, jsme šikulky. Plácni si, kámo, to bylo fakt cool. Wow, mám žíkačku s popcornem. Hej, stůj. Ha, já budu první. To je super kysá žíkačka. Ale já to zvládnu. Sadím se, že se ani jednou nezakroutím. Tak, nafouknu bublinu. Ty, to byla skvělá. A víte co? Na tuhle kyslou chuť už jsem se zvykl. Wow, to je něco. Wow, já to chci taky ochutnat. Co? Ani o tom nesni. Ty jsi teda lakomec. No dobrá, já mám taky velkou žvíkačku. A navíc popcornem. Ty, a to jsem nečekal, že tady budou zrníčka místo popcornu. Co s ním mám dělat? A já už vím. Nastal čas jí trochu osmažit. Aby to bylo rychlejší, vezmu si na to bombu. Všichni si lehněte, teď bude výbuch. Bum, ty jo, no co je všechno hotové? Wow, tolik popcornu. Ty jo, a se žíkačkou bude ještě tisíckrát lepší. Mňam, to je teda něco. A můžu nafukovat žvíkačky s ohňostrojem popcornu. Wow, ty jo. To je vynikající. Ty jo, Wendy, ty máš popcorn? Hustý. Můžu taky ochutnat tvoji žíkačku. No jasně, dej si. Hurá, díky, jsi tak hodná. A budeme společně nafukovat bublinky. To je vtipný. Děkujeme všem, co nám dají like a budou sledovat náš kanál. Mějte se krásně, kamarádi. Ahoj, ahoj.